víno! Hýfos neputác! Seděte! Ano, pane! Ty taky! Všichni do řady! Neslyšel jsi, řekl! Do řady, Andanda! Pohyb prasatá! Se řady! Ty taky! Vy teda nepijete víno, jo? Tak jo, vy nepijete víno, ale šoustáte, ne? Ne. Kabron! Ne, počkej, bratře, počkej, prosím. Si můj bratr, jasný. Míra, Jeffe, myslím, že tenhle šoustá. No, bueno, teď druhou stranu, bác! Ale ty si udeřil jednoho z mých bratrů. Omluv se. Promiňte, prosím. Ale kam jdeš? Dej tam stav druhou tvář. Tohle ještě neznám. Je udělaný. Takhle, teď k stranu. Ja! Madre de Dios! Není vám nic, šéfe? Bouchnil. Já? Pojedeme už pryč, co? Bratře, snažil jsem se tě varovat, že tito dva moji hosté patří k jiné víře. Řídí se důsledně zákonem oko za oko, zub za zub. Radši jim odpusť a vrať se někdy jindy.